Přáteličkové, tak já sedím u svého stolečku a zkusím takhle zabrat nádhernou, krásnou barunku Pampersidu srdíčkovou. Je to úžasná kočička, po mně se trošku jako, dá se říct, sápe kočička Topinka, jo, abyste věděli, že skutečně nekecám, tak tady mám Topču. No ale jedeme dál a krásná, nádherná princezna, úžasná barunka srdíčková, každá ta kočička ve vás zanechá takovou jako obrovskou stopu. Jsem to věděla, že kočičku vyrušíme. A já musím říct k barunce, že to bylo velký, když jsme ji přijímali. Vidím to jako dnes, bylo to taková velká záležitost, kdy holčička pochází z Brněnska, zařizovala všechno paní ze Zlína, kočičí teta, a šlo to prostřednictvím jakoby přes Zlín, Brno, Zlín, Vysočina, a kočička se dostala nakonec k nám do srdíčkového útulku. Byli jsme požádáni o pomoc a i my jsme se sice nenacházeli v začátcích, ale tou dobou, kdy barunka byla přijatá, tak jsme jakýsi zkušenosti s pempersáčky měli, ale ne úplně takový, jak máme teď. A samozřejmě tak, jak jdou léta s přibývajícími kočičkami a novými pacienty různými, budeme mít samozřejmě časem zase další nasbírané zkušenosti s kočičkami. Tenkrát to byl pro nás obrovský případ, protože barunka podstoupila operaci necitlivého ocásku a pak si ji udělal takový jako absces v těch místech, protože ona byla operována, ta zlomenina byla výše a byla reoperována. Pak jsme čekali nějakou dobu na kastraci, fakt jsme se o ní báli, protože ona byla mladěnka v té době a ona byla droboulinka. Jo, ona je droboulinka, dodnes zůstala malinká. A v podstatě každá kočička je jiná. Tady mám pempersky pětky na kill, na ten výraz, na kilíčkovi. A tady máme pempersky jedničky na barunce. Jo? Takže každá ta prdelka kočičí, která je otrenkovaná, která nosí trenečky, tak je jinak veliká. Je to jako u dětí. A zkrátka dobře, barunka je krásná princezna, daří se jí dobře, je to pempersáček, který nemá až tak velké problémy jakoby s tou zánětlivostí, ale ona třeba má zase, líší se tím, že ona má problémy, má zase to kakáňčko jiný, jo? Je to taková šťávička s bobečkem, takže úprava zadečku, úprava té zadničky musí být a ona si tu vlezla do takovéhohle místečka a my jsme vám chtěli připomenout prostě, jak se má a jak se jí daří a tak dále. Takže barunka vás zdraví, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.